Tisíc pozdravů a hodně radosti vám přeju u dnešního psaní. Písmenka jste viděli na titulce a teď před vámi ještě jednou projedou. My se dostáváme k písmenku S. Začneme nahoře, pozor na vaničku, udržíme čáru dolů, skončíme hůlkou. U malého S pozor na prohnutí, potom napojení. Písmenko T, dobře se dívejte, kde začneme. Tady, hůlka, přesouváme se. Děláme takovou tu střížku, pozor na prohnutí. U malého T to vypadá, že nejsou potíže, ale dobře se zaměřte na tohleto kolečko dole. Jede tou jedničkou nahoru a teď teprve ta dvojka. Ne, naopak, případně si zastavte. Písmenko U nemělo by dělat potíže, ale důležité je udržet ve správném sklonu rovnoběžné ty čáry. Písmenko V se vlastně podobá s tím rozdílem, že odjezd je nahoře. Dvojité V je vlastně podobné písmenko, i když ho v češtině moc nemáme, ale má to o tu nožičku navíc, čili trojnásobně musíme dávat pozor na to, abychom to udrželi v dobrém tvaru. Záběry mluví za mě. A teď se dobře podívejme na to X. Nejdříve ve vedlejším záběru a teď to uvidíte tady. Dělám jednu linii, odskočím a jakoby z druhé strany. Dělá se to hrozně nepříjemně. U malého písmenka je taky odskok, ale tam to nespůsobí takové potíže. Písmenko tvrdé I, takzvané Y, se vlastně podobá U, ale připojená klička dole. Takže dobře okoukněte, případně se záběry vraťte. A dostáváme se k Z. Pozor na prohnutí, jedeme dolů, kolečko to se mnou projede, předtím jsem to musel napsat. Takže to byla všechna dnešní písmenka. Video běží docela rychle, to protože první verze byla příšerně dlouhá, že se nedala ukoukat. Pokud to někde běží rychle, tak si zastavte. Na rozdíl od videa, které jsem plánoval, aby bylo svěží, krátké, tak při psaní vy pracujte pomalu a nespěchejte trpělivě a dejte si záležet. Těším se, že co nejdříve to budeme nacvičovat s pomocí normální tabule. Mějte se krásně, ať se nám daří. Naschledanou.